Tak už se někde něco děje, nebo co? Děje. Spadlo mi to. Já si teď dělám nechty, tak to je snad vidět, vidíš, a nemůžeš ne? dělat domeček? Chceš domeček, tak si ho postav. Dyk to tady stavíš pořád. Protože tak to snad pořád postavíš chceš. Domeček. To je, jak kdybych já chtěl, aby si opilníkovala nechty. Nechci, nechci, postav domeček. Víš co, já tu taky nemusím bejt. No, to je nápad. Hm? Jak to vypadá? Máme 3 podezřelí. Mm-hmm. Udělala to tahle. Proč jsi to udělala? Co? No, proč jsi divákům ukázal tu pachatelku? A o čem teď budeme hrát? Co teď budeme těch 50 minut dělat? Krájet. Když ti to půjde, prozradím ti vynikající recept na zemlbábu. Já jsem to nikdy nedělal, Pepíku. No nezačínej od stopky, začínej od bubáka, abys měl pěknou spirálu. Hele, už jedu druhý, ty jsi nezačal. To budeme krájet 55 minut? 55 minut? Já mám ještě 3 tuny na chodbě. Ahoj kamarádi, máme vás, tedy je to? Trápí vás něco, kolego? Poslyšte, kolego, máme mi ale vůbec pořád rádi. Kamarádi, nemáme vás rádi. I obyčejný zajíc dokáže neobyčejné věci. No a jaké kousky tenhle ušák umí, to už vám řekne Vladimír Kořen. Dobrý večer, dobrý večer. Tak, zajíc žije v lese. Jo, no. A dál? Žije v lese. To už víme, a dál? A někdy na poli žije zajíc. Máš tam ještě něco, Vladimíre? Jo, žere mrkev. Takže ty seš jako fakt královna? Proč mi teda lhala kudla? Proč říkáš kudla? A to mám snad říkat místo toho, to ani nemůžu říkat. Jo, ty myslíš nebo jsi snad myslel strčí někam ty svoje hluboký někam hluboko d***. Ne, neříkej to, to je ale hnus, to je, mě se s tou úplně chce b***at, něco řekl, já se na to taky klidně kudla fix. Ty teď to budeme muset všecko do vypípat, protože to do pohádky ani nepatří. Tak to vypípaj. No to budou muset. A nebo to prostě celý vystřihnou. No, to bych udělal já. Teti, promiň, jasně, slyšíme se, děkuju. Prosím tě, jak tam venku teď máte? Prší? Rozumím. A teplo? Tak jo, fajn, řeknu jim to. Děkuju. Tak jsem se právě od své tetičky dozvěděla, že v Brně prší. Vítejte při sledování soutěže Kde domov můj? U soutěže, kdy pravidelně zjišťujeme, jací jsou Češi ignoranti stran vědomostí o Česku a Evropě. Tak, dnešní soutěžní trojice, vítám pana Milana, vítejte, odkud jste? Dobrý den, já jsem z Jičína. Jičín, ježišmarja, to je samý smog, špína, továrny. Ne, my jsme město pohádky. Jo, pohád, kde jste viděl pohádku, chemičky a doly. Vedle Rumcajzova Ševcovny, hned. Jasně, když jdete z hospody, že jo, namontované, nacucané jak medvídek, jasný. Romane, co, vy jste odkud? Počkejte, to tady mám Malprek, to musí být strašná díla. To se nedá ani přečíst. Ježíš, prosím vás, to je strašný. Když vypadáte jak strašidlo, dejte peklo. Prosím vás, a třetím soutěžícím, nemlaďte mi do toho, rozumíte? Stejně necvaká. No, necvaká. Třetím soutěžícím je Bedřich. Ale já se jmenuji Žofie. Tady je jasně napsaný, že Bedřich, to, že tam někdo napsal prostě Žofie, tak to si pak odskáče. Navíc vypadáte jako Bedřich, to je jasný. Jste materiál, já ti dám blbce, ty, to uvidíš blbce. Ty, tě poženu svinským krokem, ty. A Bedřich bude držet zobák! To teda nebudu. Ticho! Co to je? Já mám jenom jedny nervy!